Okay. Chtěli jsme poděkovat všem bohům za přízeň, za přízeň, kterou věnovali lodi Silverwind a že ji ochraňovali při jejich plavbách a měli nad ní ochrannou ruku. Tímto děkujeme Neptunovi, Poseidonovi a všem bohům větru a prosíme je o laskavé vymazání této lodi z jejich paměti. Od východu na západ. Od východu na západ. From the east to west now. Okay. Teďka je tam vlezu. Teď chceme poprosit Poseidona a Neptuna o zachování jejich přízně a o laskavé vzetí jména Totem 2. A chceme je požádat o jejich ochrannou ruku při plutí všema oceány a a proplutí všech moří bez úhony a laskavé vzetí jména Totem 2 na vědomí. A vítr. To je až potom, to je třetí. Aha. Takže teď od západu na východ? Jo. From the west to east. A teď bychom chtěli požádat všechny bohy větrů, aby lodi Totem 2 příznivě vanuli a aby zachovali přízeň a drželi na nás ochrannou ruku při příznivých větrech. Teď? Jakkoliv? Všechny světové strany. Jo. Okay. Finish. Okay, yay! Welcome Totem 2. Kolik nás je? Přesně? Aha. Azí se neukázal? Ne. John, don't go somewhere. Don't go somewhere. Please join with us. No, já si vezmu z flašky. No. We will be drunk all together. Are you going? We're going. What, immediately? Right now. Okay. Sooner. Alright. Try and dodge that lot. Yeah. Where are you going? Okay. None of it does now. But will you return back or you finish here to complete? Yeah? No idea. It's the perfect. It's the perfect. You should say never. Yes. Enjoy your journey. Enjoy your journey. Cheers to the new boat. Yeah, Mesut, please come to us. Just switch off and close. You have to